Takže čusbus, tady Bertus, vítám vás u dalšího pokračování hry 7 Days to Die. Ta motorka mi tady trošku přikáží, teď teda koukám. Tak se napiju. Na to. Ať nejsem při té aktivní střílečce po té neaktivní hordě udýchaný. Takže. Musím se podívat po těch... aha, tady mám jen toto. No vidíš to, ty kráso. Aha. Já musím do pracovního... Jo, počkej. Ten je tady. 9 milimetrovky, kolik mě jich to dělá? 40. Tak makej, makej. Zbytek teda můžu vrátit. Jo, moment, mám tady vůbec kolik to udělanýho? 1680. A už řvou Tataři. Tak si naděláme nábojnice. Na... Ti to mám nachystaný, už to pěkně. Ne, počkej, tudy ne, čověče. Já jsem chtěl asi jít tudy. Já jsem asi ani nezavřel. Jo, zavřel, dobrý, zavřel jsem. Tak vyšmejdi, odkud jdete? Tamhle jsou, ale odsaď se mi bude asi blbě střílet. Uvidíme. No, když jdou od města, tak to tady zavřu. Z hra nikdo nejde. Ale oni zase hezky jdou na ty napichováky. Pic. Hodně nepřesný. Jo. Perfekt. Perfekt. No tak, dechni holka. Zvědavě, kolik přijde policajtu dneska, a jestli přijdou konečně už nějaký králové. Když přišli ve dne, tak by mohli přijít i v noci, že jo? A jak se jim tam líbí, tyjo? Tak, už to má za sebou. Přišlo to tak najednou. Výborně. A hele, co to tam je? Jo, to je ten. Sportovec s helmou na hlavě. Teta Róza. Takže je fotbal. A hele, teď já pod sebou tamhle nějaký piškory mám. Už mu upadla noha. Hnáta, tak. Cipni. Byli jste moc pode mnou. No nic, já to vemu druhýma dveřma. Kuku, já jsem tady. Nemám pistoli. Na ně z pistolí, teď na chvilku. Nabijem. Z něj krev pěkně, to jako jo. Tak už zadní. Tak. Super. Výborně. Ale kde je něco lepšího, takže zase takový nůďo lehký, no. Takový pohoda, klídek, tabáček. Ten tady není, zamíříme, tak, paráda. Jo, svítím, ale tam to mám nějaký tmavý teda, to je na pytel. Pokud mám, oh! Kde seš, do prdele, já si nezavřel. Jak se zapotácel dobytek. Ještě, že jsem nelez dolů, mohl mě se střelit, ten žebřík už není nic moc, já jsem si ho neupravoval. Ale nabije, ať tam nebouchne. Já nemám zavřený podchod, ty krás. Ale naštěstí jsou tak pitomí, že si toho nevšiml. Ne, on vybouch, hajzl! Jo, jinak
Já jsem to říct hned na začátku, ne až teď. Jsou tam asi nějaký problémy na PayPalu. Takže jsem ještě přidal účet do český spořitelny. Takže to pak budu, nevím, asi veřejně do popisku nebo přímo oznámím, pokud mě někdo pošle donate. Tak to prostě budu muset oznámit ústně. Nebo to napíšu teda do popisku s poděkováním. Tak dopak to tamhle běží. Mě štve, že mám tady tmavý místo, sakra. Zrovna pod sebou. Hebni, hebni, výborně. Tamhle běží zase nějaký blázen. Ty krávo, ale vůbec jim ta díra nevadí. Ono lepší, že nejdou spodem. A mě, aby to u nich vydrželo, když se rozloží. Počkej, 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 hlavu, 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 tak. Ha, poslední čtyři náboje, ale já jsem si dal dělat. Je, tam už to z jednoho vypadlo. Aha. Ne, nezavírej si. Čtyřicet jedna nábojů tu mám ještě. Takže nabijem. No a pak šíky, že ano. Tu jsem, ano. Tady jsem. Přesně tady. Přesně tady na dalšíma kebulema. A on teď uhne. Neuhejbej, kdo ti to dovolil? Tak. Teď už, tak, teď už je mrtvý, výborně. Hele, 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 a sakra. Oni mi lezou dolů, do prčic. To jsem tomu dal. Hele, zase venku. Tak to je bezva. Fizzle! Ty hajzle! On mi rozbil lampu! Ty parchante! Kdo ti to dovolil? Mi blit na lampu, hovado! Tak, kriple, a už zase došli. Pejsek, hav. Ty krávo. Abych si těch lamp tady dal víc teda. Co ty tam do toho třískáš? A tahle tak, no. Teda soudruzi, takhle by to teda nešlo, abyste mi tady ničili moje osvětlení. Ale spider. Spider-Man. Spider-Man dostal pořádnej průjem. Hele lidi! Neničte mi spajky. Jako... Wow! Ty krávo, to je bucháč. Dobrý, je po něm. A já na ně teda blbě vidím. Že tu mám náhradní lampu. Já si na vás posvítím. Tak. Já vám ukážu, vy parchanti. Ještě, že jsem ji měl v rezervě, že jsem ji nepoužil. Je to zase o chlup lepší. Pejsci! A vůbec nás teď prdím. Teď mě neohrožujete.
Hebni, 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 tak. Ma ti nepomohla, ty máš taky pěknou helmu, no. Necháš to bejt. Kam lezeš? Co to je? Dobrý, policajt to není. Nechci už policajtu. No, posledních 7 náboječků. To je teda... Práda. Ale v chemice jsem dělal střelný prach. Jo, ale já stejně neměl ty nábojnice. Který se to taky dělají. Poslední 3. Prd. Ty kráso, zase to z někoho prsklo. Tak. A jdeme střílet. Počkej. Vememe si kvalitnější materiál. A jdeme stínat. Ty brďo, hezky, to je lepší jak tyhle ty střelný. Ty vole, hnátu jsem ustřelil. Kurva, ty oceláky, tak to je dobrý. No, ještě se trefit. Neplítvej, neplítvej, neplítvej. Nemel se! Dobrý, dobrý. To je hromada sraček zas tady, ty vole. Do zadku tě trefím, netrefím, ty se moc meleš. Co se... Aha, já trefil teď tu bednu. Wow, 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 co to tam děláte? Papa. Level 81. Hebni. Výborně. To je Vončo, milá Mončo. Tak ten se tam nějak zasek podivně. Stůj, pane! Ty vole, jak to z nich vystřeluje! Ježišmája, tady je na stole. Běž dolů, teď seš zrovna v blbou dobu tady, kočko. Au. Hej, hafane, trhej, jo, trhej, trhej zombíky. Ty vole. Je jich teda dost. A hodně pesanů dneska přišlo. Další spider. Sakra, ještě se trefí do něj. Ty šmejde! A sakra. Teď tě teda budu lechtat šípama, no. Nějak porouchal, tam nic není zrovna. Ne, do Katie. Co? Ty kravo! Ty seš to hovado. Neskutečný. Jo, tak. Jo, ten pejsek je mrtvej. Aha, teď mi srazil moji podnožku. Ne, takhle ne, takhle. He. Dostřílí všude možně, koukám. Ale účinkuje, účinkuje hřebičky. Pic, pic, pic. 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 No tak.
Takže dneska jsem tu měl dva fízly, minule jeden, dneska dva, jo? Kolik máme? 2,57, takže za chvíli bude dáno. Někdo tam řve. Hele, hoši, je vás tady moc. Jo, tamhle je ten spider. Už ho vidím. Já mu trefu spacák a nic mu to neudělal. Dobrý, už je kaputos. Hezky. No, tak na něj teda, to je docela problém. No, postavte se na sebe, jako jste to dělávali. Už se vás sešlo hodně. Další level, super. Ty krásu, to jsou výstřely zas. Čoklové, vy to tam drtíte a pak o nic, nebo o nic, nic nenajdu. Prdloušové psouský. Jo, ty, jak se staví na zadní. A dneska jich teda přišlo hodně čoků teda. Ty prase! Třetí fizzle. Hej vole, jdeš pozdě, měl jsi přijít dřív, tak zatancuj nám. No tak, sejmi ho. Byl asi vedle. Ty krása, já sundal! Dobře. Kuda další? Hej, chlapci! Auč! Ty vole. Už je ráno skoro. Běžte pryč. Nechci přijít od tamtoho policajta. Mě zajímalo, co má u sebe pěknýho. Ty seš to, hovado, teda. On zase bouchnul, no. Už stačí, ne? Už stačí, potřebuji vybrat toho policajta, dokud tam ještě něco je. To je, že tamhle jde nějaký opožděnec. Teď jsem se netrefil. Výborně. Hele. Okolo už je prázdno. Můžu se podívat dolů. Doufám, že tam nikdo nebude. On si tam vlez do toho, debil. Jo, to je... Pesan. Tak kluci, co máte? Budu brát všechno. On se tam dobře zasek, hovado. Co máš ty? Škrpále, to si nech. Tady máme jeden návod na raketomet a celý dvě pole na dřeva, hezký. Chceš do zadku? Uchyle. Lepidlo.
dneska přišla pěkná dávka teda. Moment. Jo, on je pod ním. Nic. Zase nějaký škrpály. Zápalný šípy. Co máš ty? Nic. Nic. Au. Ale přežil jsem jen s minimálníma úhonama, nebo s minimální úhonou. Návod na škrpále, tohle skrapnem. A to je všechno? To je co, sandwich? Vy jste mi to zase rozmlátili. Sakra. Hele, rám na prskolet. Dobrý, a hřebíky. Ty jsou hodný. Tady už asi nic není. Tam ten tuším došel. To je kámen, ten nechci. Tak ještě roštípu. Toto je boty. Hele, lopata! Děkuju! Jak to, že jsem si toho nevšim? Asi jsem ho neprohledal. No a budu tady muset udělat lepší opevnění, nebo víc spajků. No, na psa se vyprnu. A ještě někde někoho slyším. Jako by tam někdo békal. Jinak, tohle to je takový teda krátký dílek, vy jste zvyklí. Hele, helma, na stream. Poslední dobou. No, že taky poslední dobou vás už chodí nějak málo. Jestli můžu poděkovat tomu slovenskému pánovi nebo někomu jinému. A nebo už vás to prostě nebaví. Což je klidně taky možný. Tak. Z tohle dílu to je teda všecko, jo. Kaťata. Nechci. Tohle zahodím. Mám tady helmu kostí od tyhle strašné boty. K ničemu. Tohle skrapnu. Lopata. Ocelová, ale hleda, že bych si vylepšil tu stávající ještě, co mám. Možná mě to bot přidá. No a to je všecko. Nyní to je všecko. Jednu stránku, dobře, že mi to rozbil, fízl. Aspoň jsem si posunul světlo a líp tam vidím. A už to nemá zas takový dosvit jako tamhle ta. Co to je? Jo, zase škrpále. Nějaký hnusný. Jo, to jsou tyhle hnusy zrovna. Tak jo. Železo u sebe mám. Nemám. Takže nyní, malým fidlátka, musím nadělat spajky. A to zase bude v dalším díle, protože... Kurva, kde je, ty vole? Tady někdo někde je. To mě poser. Jsem blázen. Já někoho slyším, ale nevidím. To mě vrtá hlavou teda. Hele, tady. Ne.
Hele, tam je nějaká mrtvolka. Ale podívejme, tady máme nějaký tuláky. Já jsem si říkal, odkud to sakryž jde. A ona to jde na tu velkou vzdálenost takhle slyšet. No nemusíte mi to prohrábávat, fakt ne. No tam to bude asi prohrabaný. Uvidíme, až zabiju tady ty, jestli bude ticho už nebo ne. Cipni. Tamhle jde další. I čuzi. No tak. Po noční hordě ještě ranní veselost. Ranní zábava, abych se nenudil. Stůj, vole. Kam jdeš? Mě nevidíš? No tak. Ty vole, co schlastal? Já budu muset sednout na motorku. Podívat se, co se to tu teda vlastně děje. Jenže než to objedu, tak oni zase zmizí. Au. Kost nevydržela. Nevadí. Jste vy hovada. Tak se aspoň podívám, co jste mi donesli. Ty jsi mě nedonesl nic. Olej. Ty dilino. Ty jo, pěkně to tady krtkujete. Do ramene, to ne, to jsem nechtěl, chtěl do hlavy. Tady je další, ty vole. Vy to tady pěkně mršíte, ale. Vy mi tady děláte důl, to jste hodný. Ještě abych něco našel, co jste mi vytěžili, že jo? Aha, podívej. Se mi hodí, děkuju. Ty krávo. Vy jste se do toho dali. Ty zkoušíš co na mě? Nechci, to si vezmem. Díky za brka. Pěkně se do toho vrhli bobitci. Tě někoho slyším. Tady, další. To se tady furt spavnujou z noci, nebo co? Vy jste se rozjeli teda, ale. Moment, sádlo nechci. Sandwich nechci a ty co? A už jste, doufám, všichni. Takovou džuznu. Co tady máme? Olovo, ne? Ne, železo. Teď to jenom buď to oběhnu, anebo si udělám pod nohy. Aha, ale kde je ta díra? Ona je blbě vidět. Že by to bylo tamhle? Ne, tamhle. Tamhle mám díru. Tak tam vlez, tak. Aha, tak to neklapne. Příště, vole, neskákej. Ještě kousek. Takže taková horda s malou hordou. Takže to byl zajímavý. Bylo zajímavý. Tak, tímhle končím. Zavíráme krám. Kolik je? 11 skutečného času. Mě to tady rozšvihali. Železo asi nemám. Mám. Tohle ten stupínek jsem si spravil. Světlo mám lepší.
Že cement spajky rozpajkovat, akorát že tamhle vznikla díky těm plechům mezera, tamhle už mě zrušili. Nevadí. Tak jo. Díky, že jste se koukali, kdo vydržel až do konce, tak ještě změna na tom donatování. Nyní můžete poslat peníze přímo na účet, bohužel se to nezobrazí v tom v tom grafu, co je při streamu. Takže to budu muset psát zase nějak extra, nebo to nějak vymyslet, protože to nějak nefunguje. Nebo jestli to funguje, já nevím. Nebo jestli protože je neděle, nebo jestli to nejde nikomu, protože několik lidí už se ptalo, jestli chci poslat donate. Samozřejmě jsem souhlasil, kolik chcete, záleží na vás minimum, je teď nevím jestli 20 nebo 30 korun. Protože tam si na PayPalu nebo někde strhávají asi nějakou korunu, ne asi, ale určitě si strhávají. Ale když to pošlete přímo na účet, tak tam je, tam vám tuším nestrhnou snad nic, nebo jenom minimum nějaký ten poplatek bankovní. Jo, moment, já ještě nezadělal tu džouru tadyhle. Přeci jenom. Ať jsou trošku zdržený. Tak jo. Tady se ovážu, ať zrovna léčím. A mějte se krásně. Čus, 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 bus.